Příznivce a přátelé folkové hudby potěšila zpráva, že se jubilejní 20. hlinecký folkový špekáček 2020 o 2. srpnovém víkendu uskuteční. Koronavirová karanténa všechny až do poslední chvíle napínala, ale s rozvolňujícími se opatřeními pořadatelé stále více věřili, že se nakonec festival bude moci pořádat. Štěstí přálo a proto se skledání se stejně naladěnými fanoušky zmiňovaného hudebního setkání mohlo uskutečnit, a to 7. a 8. srpna opět na osvědčeném letním parketu Cihelka v Blatně. Letošní narozeninový program byl plný hvězd. V pátek zahrály kapely Strunovrat, Neřeš a písničkář Monty. V sobotu se na pódiu objevili Roman Horký a Kamelot, Fukanec do větru, Devítka, Slávek Janoušek s Lubošem Vondrákem a dalšími hudebními kolegy, Epidemie a jako zlatý hřeb sobotního večera vystoupil Ivan Hlas v triu s violončelistou Olinem Nejesklebou, známým i z ETC a kytaristou Norbim Kováčem. 20. narozeniny špikáčku se vydařily, perfektní zázemí s více než 500 zastřešenými místy k sezení, pohodová atmosféra i výběr interpretů potěšili každého z příznivců tohoto hudebního žánru.